Od 13. do 27. července se ve Věšíně koná dětský letní tábor. Tak v letošním roce na táboře Věšín se sešlo 82 dětí, je tady 7 vedoucích, máme děti rozděleny do 5 oddílů. Jakou celotáborovou hru hrajete? Celotáborová hra letos je zaměřená na indiánskou civilizaci, to jsou Inkové, a hledáme jejich ztracené město. Jak se zatím celá táborová hra dětem líbí? Dětem se celotáborová hra líbí, protože máme udělaný velký plán tam po Čapito v táboře, kdy oni vlastně prochází takovým labyrintem, kde jsou schované různé poklady, nebo na ně naopak čekají nějaké překvapivé tahy a figurky, které prostě jim znepříjemní jejich cestu za pokladem. Musí se brát 10 klíčů, které jim otevřou potom cestu při závěrečné hře. Počasí je vám zatím nakloněno, vám i dětem. Využíváte bazén, který je zde v areálu? Bazén využíváme většinou odpoledne, protože dopoledne jsou oddílové hry a myslím si, že to děti užívají. Děti si měly vzít na tábor i kolo. Už jste byli na nějakém cyklistickém výletě? Projížděli jsme si tady okolí, jeli jsme do Věšína a do Rožmitálu a potom jsme udělali jednu trasu tady po okolních lesích. Plánujeme na Třemšín, na nejvyšší vrchol tady u tábora, no a potom ještě k Padrckým rybníkům. A musím se ještě zeptat, viděli jsme ohniště, když jsme natáčeli, už bylo využito? Ohniště ještě nebylo využito, protože teprve dnes nám přišly kotlíky. Ale obrovské kotlíky, takže děti se můžou těšit na velké vaření. Doufám, že teda si to řádně užijou, protože ty kotlíky opravdu jsou pěkný a plánujou teda vaření gulášů, polévek a čajů. Lukáš, já se tě zeptám, jak se ti teda líbí? Tak musím říct teda, že je to tu fakt parádní, protože ty vedoucí to fakt dělají s láskou, tuhle tu činnost, jak pro děti, tak prostě chtějí rozvíjet naši kreativitu, prostě naši sportovní činnost a prostě, aby jsme se bavili ve všech vlastně směrech. Jak ti tady chutná? No tak já na tábor jezdím už hrozně moc dlouho, jezdil jsem do Hrachova, což je vlastně nedaleko odsaď a ta kuchyň se tady nedá vůbec srovnat, tady je to jako fakt lepší, vaří tady líp a dávají víc, jako větší porce. No. A co tě nejvíc zaujalo? No tak musím teda upřednostnit našeho vedoucího, což vlastně je úplně fajnový člověk, dělá s námi vlastně spoustu her, spoustu věcí, u kterých se vlastně bavíme ve všech směrech a jsou to teda samozřejmě i celotáborové hry, na který se fakt jako snažíme přemožně vyblbnout. No. Testy nejsi na táboře poprvé, že jo? Ne, já jsem tady podruhé a loni tady bylo asi o polovinu méně lidí i vedoucích. Hrozně se to rozrostlo, protože se tady všem líbí, tak si pozvali spoustu kamarádů. A jezdila jsi předtím ještě někam? Jezdila jsem na úplně jiný tábor. Jezdila jsem na tábor, kde se bydlelo v penzionu, tady jsme v chatkách. Je to rozdíl, ale je to tady mnohem lepší. Jirko, věděl jsi o tom, že celotáborová hra se bude zajímat o indiány? Věděl jsem to, dostali jsme to e-mailem a taky jsme měli za úkol si vzít hodně oblečení, třeba čalenky nebo nějaký kostýmy, co nosili indiáni. Vyrábíme různé zbraně a je to super, líbí se mi to moc. Která hra se ti z celého tábora líbila nejvíce? No, zatím se mi nejvíc líbila včerejší hra, to jsme stříleli ze vzduchovek a z luku. Už jsi někdy střílel ze vzduchovek nebo z luku? Ano, střílel.